Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme holčičí horse challenge Tary Campu. Oh yeah, radujem se. Dneska tu máme dva týmy, blondýny. Iva. Anička. A brunetky. Eliška. Lucka. Tak super, a já jsem Tary, můžete mi dát odběr, díky. Každopádně holčičí, tyhle ty holčičí Instagramy, co tady jste ve čtyřech, máte všichni Instagram? Tak dole v popisku máte jejich Instagramy, tak prosím pěkně dejte jim follow, pokud oni skáčou dobře, všimli jste si na začátku, jak jsou hustý. A dneska půjde o zajímavý trest, holky. Vy to vůbec netušíte, jaký je trest? Ty holky, co prohrajou, budou mít barevnou hlavu. Zatleskáme, děcka. Pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte lajky a my jdeme na to. Holky, jdeme se stříhnout. Pojďte, stříhejte. Tak stříhej. Káme, nůžky, papír, teď. Jo, budeme první. Oh, dobře, holky. Dobře. Funguje to teda tak, že stačí, aby jeden z toho týmu to dal. Jo. Holky jezdí taky na Tary Camp, takže se nemusíte bát. Holky jezdí na workshopy, že jo, holky, a vy skáčete parkour a jste dobrý. Takže tenhle ten sport je i pro holky. Oh, tak tohle jsem nečekala. Au, prej. Dobrý? Jo. Uznaný? Díky. Jo, Ty naštvaná, co to děláš, frajerko? To nesmíš takhle být hodná, že ne, v týhle hře. Jak nic. Na pána. Oho, lala, kdo to dá? Zpevně ruce. Já to nedám. Jak to už nejsi duchu? A proč to nedáš? Vždyť umíš layout backu krásně. Tak nic, tak máte háčko. Tada, uklízečka. Pěkně. Jak nic, úplně na šéfku. Co to bylo? To byl kontakt front o jednu ruku. Lezem, kde jsou svaly, chybí. Aha, dobře. A rondy. Teď na zem. A rondy. A teď na zem. Bojíš se? Nevadí, jako to se dá natrénovat. Je to o strachu ten parkour, tak to je o překonávání strachu. Takže vy máte jaký písmena? Hor. Jasně. Dobře. To je jedno, to už je detail, jak se otáčí, abych řekl. Tady, no a pojď. Pojď prieco. Tak, a tady jen prieco, a máš to. Jen to skoč. Dobrý, máme to. Bohužel. Ale to dáš to. Takže ne, jo. Takže mají horosa? Já jsem čekala, že to půjde, že to prostě dá, protože vím, že umí beko z toho. Já jsem ti to říkala, že to nedá. To je jedno, furt mám beko na poslední písmenko. Nad tím trenérem, to je vtipný.
Dobře. Ježiš. Už tam neleží trenér, takže je to trochu jiný. Potom dozadu a dozadu a teď ještě sklopku. Nice. Cože? Ty kráso, tak to je jiná cení dva. Moc pěkně. Já teď tady to makako. Já prostě, no to neumím. Dobrý. Máte H, O, H, máte H. Beko. Jo, layout. Layout. Pěkně čisto ta půl zdraví. O, oh, dobře. Jo, umíš? To by má rané. O, oh, dobře. Já mám něco druhé. O, oh, dobře. Já chci udělat stojku. Jo, přesně tak to udělala. Dobře. No, ať to umíš sajda? Zavři oči jak já. Jo. Díky. Já se na to cítím. Oh, nice. Ale jo, já bych to také vzal, ty dopadla skoro stejně. Jenom s rukama, ona dopadla na čtyři. Tak ne. Tak ne. Ale stejně to dává ona. Jo, zadávám, tak jdeme tam. A o co tady jde? Já nevím asi. Kolik to bylo sekund? No 10 sekund prostě ve srdce. Raz, dva, tři, čtyři, pět, drž ještě. Šest, sedm, osm. Já bych jim to vzala. To bylo tak nějak stejně, ne? To bylo stejně, ona neměla taky 10. To pojď ty, protože já ty... To je jako že z hvězdy. Hvězdy most. Hvězdy dvojka a most, dobré. Wow, respekt. Tak, kamo! Ten sakra. Takže dneska vyhráli brunetky. Tak tohle to bylo dost hustý. Teď jste si mohli všimnout, že fakt holky skáčou hodně velký bomby. Nečekal jsem to. A už mi nemusíte ode dneška psát. Hele, tady já jsem holka, myslíš, že můžu skákat parkour? To je jasný, že holky skáčou taky parkour, jo? Vůbec se toho nebojte, holky. A holky jsou dobrý, hodně dobrý. Takže tady tyhle ty dvě barvičky krásný. A jak jste se domluvili, jak to budete dělat? Dáme jim mix na hlavu a... No, půl hlavy růžovou, půl hlavy modrou, nebo co? Já bych se smí... To studí! Oh, to je pěkná barva. Dobrý, stop, ať se nadejchá. Dejchej. Ty krávo, ty jedeš, stop, ještě pauza. Dobrý, nice. Tohle si tak strašně užívám. Můžu si po domu mít vlasy? Ne, nesmíš už nikdy. Počkej, ještě tadyhle konečka, ti to podržím. Já to mám v uchu. Počkej. Jo, to není dobrý to mít v uchu. To ne, ne. Tak jo lidi, jsme na konci videa, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte lajky, odebírejte tenhle kanál, dávejte zvonečky a holkám dejte určitě všem follow na Instagramu, dole v popisku máte jejich Instagramy. Oh yeah, takhle pěkný holky tu máme. Čau.
pěkný, hezký, vlasatý, barevný vlasy máme. Pokud byste chtěli dorazit na Tarikem, tak určitě dole v popisku máte odkaz tarikem.cz a děcka, já bych zatleskal holkám, byli hustý. Takže holky, určitě parkour je i pro vás. Dneska jste viděli další důkaz po sebi, samozřejmě, když jsem s ní hrál Horse Challenge. A já se s váma loučím, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Čau! Čau!